tady ta plocha 5 hektarů asi, ležely tady ty stromy, co vidíte, vlastně zbytky těch porostů jsou tady, to jsou 130leté zhruba porosty a to byl celá tahle plocha takhle starého lesa, strom přes strom přelámaný v tomto místě. Jsme tady po 5 letech, vznikly tady vlastně oplocenky, vidíte, s dubama, borovice do nich nalítla přirozeně a je tady bříza všude v tom. Vzniká tady úplně jiná směs, než tady byla předtím, což založili naši předci, nějaký smrky z borovicí, měli znalosti, jaké měli v té době, my trošku to měníme a za 100 let nám může taky někdo vynadat, že jsme to udělali, co jsme změnili, zhruba o 10% za 10 let, nebo vyjde to procento ročně, měníme tu druhou skladbu, která je přirozenější. Ale nejde to všechno najednou a ten les nevykácíme, ale postupně, jak se dopěstovává, tak se obnovuje trošku jinou skladbou. To je naše práce. Jo, takže tady na těch plochách, kde je oplocenka, tak tady vzniká vlastně nějaký listnatý les s příměsí té borovice a jiných dřevin. Na volných plochách potom dál bude borovice a jiné dřeviny. Těch ploch tady bylo 200 hektarů, co spadly a dneska vlastně můžeme říct, že přesně neuvidíte a mají 2 metry ty stromky a budeme to teďka odplocovat.